Staropramen Extraliga. Co si myslíte o kvalitách Viktora Ujčíka? Ještě jednou, já jsem tady... Jo, dobrý, oni řvali, já, dobrý. Poprvé, ječíš, vole, ty vole, tam na Vysočině, ne, vole. Tak ještě jednou. Co si myslíte o kvalitách Viktora Ujčíka? No tak... kvalita jako... Zajímavý názor. No, možná vlastně, že nám vlastně k tomu něco vlastně řeknou vlastně nakladně vlastně. Určitě vlastně něco vlastně ve mně tady to vlastně, že ten trenér vlastně to tady to všechno řekl do novin, ale jestli se to smaže vlastně všechno vlastně ve mně, co ve mně, tak určitě vlastně nějakou dobu to bude trvat, ale myslím si, že všechno bude zase dobrý. A to je nějaká ta? Jistě umělkyně. No, tak já už ji viděl předevčírem. Dobrá je, no. Ještě navíc umí na housle. Já ji potkal tam tiskovým. No tak nevím, no. Je dost velká. A moc byste si nepokecali. Zdravím všechny hokejové vytrvalce, kteří počkali až do pozdní noční hodiny na záznam utkání Finsko-Česká republika.